Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Petr Tejml a Josef Maršálek. Josefa Maršálka asi jste viděli nedávno tančit, pokud ne tančit, tak předtím péct a tak dále. A tady to je Petr Tejml, jeho partner. A tady jste přinesli jídlo, koukám. Myslel jsem si, že to takhle nazvete. No? No. Co to je za papu? Možná tady kolegyně z Jižní Ameriky prostě má zkušenosti větší než my. Jo? Mm. Je to něco latinskýho? Co pak to je? Ukážeme? Ukážeme, no. Použijete mi. Tak... Tady takhle to přidržíte trošku. No, takovouhle jsem měl bugárnu, když jsem byl malý. A tom jsem jezdil po sněhu. Bylo asi takhle velký, mě bylo jenom 18 tehdy. Jo, takhle, to je papu nedodělaný ještě. Jo, jo, ale já vám tady, pánové, já to musím vysvětlit, no. Pan Tejml má těch morčat 150, že jo? To je takový hrubý odhad. Hrubý odhad. Hrubý odhad, ale já jsem dnes to kvůli vám spočítal. Prosím vás, a k jakému číslu jste se... Jste asi jediný člověk, kvůli kterému jsem je počítal. To jste ale hodné. To nepočítal ani kvůli mě. Já to jsem vždycky dostával jenom hrubý odhad. Tak... Pardon, jenom cvičně znáte zpěváka 3x7? 21. Promiňte, tak jste to spočítal? Já jsem si říkal, že vám musím něco přinést, protože já jsem doma úplně spanikařil. Co sem vezmu? Protože vy jste zvyklí, že vám sem lidi nosí dárky. To... Já jsem si... Promiňte, on není můj. A já jsem si... On není můj. A já jsem si říkal... Já jsem si říkal plekíček. A já jsem si řekl, já se vemu nějakého svého nejlepšího šampiona, vy se ho budete chtít nechat. Já po někdo jako pes. Pepa mi řekl, ať by mu nějakého ořecha, jenomže ty tam doma nemáme. Nemáte. Ne takhle, my jsme měli, ty jsou prodaný. Jsou prodaný, jo. Ořeši jsou prodaný. Počkejte, kolik jich teda máte? Takže jsem si říkal, že vám donesu tu informaci. Mám... Ona se jmenuje informace? Ani se neptejte, jak se jmenuje. Jak se, to je holčička? No a jmenuje si, představte se, Syna. Syna se jmenuje? Ne, Syna. Syna. No, ono, když řeknete anglicky Cina, tak je to Syna. Je to Syna. No. Ona se jmenuje Cina. Syna. Syna. Honzo. No. To je karma. To je cranda, co? Takže jsem spočítal. Malý, velký, hezký, škaredý, hodný, zlý, 140. No, prosím vás, co jste říkal tady úspěchu no, bylo pana to Maršálka bylo to skvělý, ve Star Danceu? No. Bylo to takový období hladu, to jste možná taky věděl. To mě, já znám celoročně i bez tance, jo. Takhle, já občas tančím hlady. Jo. A to jsou výkony. U nás se to vrátilo do takové té běžné podoby, než se Pepa přistěhoval, že... Tady je pan Maršálek, tady je Ivanka, ona je taky tamhle ještě, no. Ona se nemá vás přišla podívat totiž. Oni spolu... Za mnou sem nechodí, no. Šla za vámi. Já si to samozřejmě považuju. Taky já jsem rád, že to skončilo, ta sparchantilá soutěž. Jo. Taky jsem mám chtěl, jaký tady říct dneska, jaký tady máte krásný publikum. Krásný publikum. Krásný publikum máte dneska. No. Ale počkejte, to byl úspěch, že jo, ohromnej. Ohromnej. A on výborně tančí. Výborně. A právě... Já jsem rád, že to konečně někdo říká. No je to tak. Jako nahlas. Ne, a oni před národem. Národ byl pro, víceméně. Národ byl pro. To je jenom některý takový jako zapšklíci se... Já říkám, že je to takových 10 nebo možná 20 tet a strýců z České republiky, a jak to říkal pan Verich, jich není moc, ale oni jsou strategicky rozmístění, takže to vypadá, že jich je hodně. Ano, přesně tak. Je to tak. A
Pak je druhá věc. Jejich trauma házejí na vás. Mimo jiné trauma. No, oni mají trauma a házejí ho na vás. No. Hmm. Ale ne, tak to byl úspěch, a vy jste teda kvůli tomu hladověl trošku. Já jsem kvůli tomu trošku hladověl. Tak vy jste asi rozmazlanej, ne? Nejsem. Ne. Vůbec. Já s ním prakticky cokoliv. No to já taky, ale jo. Musí to být. Ale no a právě. A jako za ty věci nežeru ještě. A ono nebylo. On se v srpnu přesunul do Prahy. Aha. Takže v lednici už pak byla zase jenom zelenina pro morčata a světlo. Prosím vás, to říkáte mně? Já říkám, my máme s Ivankou lednici připravenou na prodej, kdykoliv. Zítra může jít. Já jsem tam s ní. Chcete lednici? Máme čistou, prázdnou, vymytou. Já jsem tam s ní ty muka sdílel. Já jsem to s ní sdílel a říkám, já jsem si tenhle týden připadal do mé Kraus. Jedl jsem kupovaný knedlík a ona mi řekla... Můj přítel. No, a Jeníček, ten ho má rád. A já říkám, prosím vás, jak ho může mít rád, to je něco strašného, tam dáte na to omáčku, ono se z toho stane nějaká hmota. Jo, tak pozor, s tím on problém nemá. Nebo na mě vidí, jak honím starou patku chleba. Říkám, on si hraje. Ona dodala, já omáčky nevařím. Ne. On to má rád s vejcem. No. Takže to jsem rád, že jste zažil něco podobného, ale vy máte to jenom jako dočasný období. Já jsem svým způsobem ve Stardance nepřetržitý. Jo. No. Takže už se to zlepšilo. Vy už jste aklimatizovaný. Já už jsem aklimatizovaný, jo. No. A já taky to mám, že já když jedu domů, tak dostanu hlad. Jo. No, takže se na to chystám, abych si sebou něco vzal. No ale já bych měl vysvětlit, vy jste odborník vlastně, vy jste na tohleto vystudovaný, vy jste inženýr a profesor, že jo? A profesor ne. Ne, doktor. No, doktor. Doktor, inženýr, doktor filozofie, inženýr přes morčata. Čili to u vás je to svým způsobem vědecká práce. U mě je to vlastně koníček zaměstnáním. Koníček zaměstnáním. A vy jste odchoval nějaký fialový morče, se mě neče. Já jsem vyšlechtil fialovou barvu. A morča. Je to povolený. Je to povolený, dokonce od tohoto roku už je to i uznaný ve standardu. Je to ve standardu? Všim jste si toho? Jo. Jsem rád, abych to nedělal zbytečně. Já jinak říkám ve standardu, ale v televizi. Ve standardu. Standardu? No. Takže. Počkejte, a teďko, co je tohleto? Tenhle cina, co je to zač? To je samice, která je poměrně úspěšná. Jo, vypadá velmi tak jako sebevědomně. Tohle je zvíře, kvůli který jsem nebyl jednou jedinkrát na Stardance. Aha. Hned se to řešilo, kde jsem. Tak jsem s ní byl v Belgii na evropské výstavě, kde teda... A ona má takovej sebevědomej. Zkušně, že absolvovala. Po mně se ještě nevotočila. Ona kouká jenom do lidí. Jo, asi čeká porotu. No, asi. Jde porota. Ona má ráda publikum. Ona vyhraje a jde domů. Ona má ráda publikum. Prosím vás, a můžete mi stručně jako lajkovi vysvětlit to hodnocení morčete? Určitě. Jakože se řekne hlavinka pěkná, nebo jak? Důležitý u těch výstavních morčat je, aby měli krátkej nos. Krátkej, tak tam já bych byl prděl jenom. Takže tam nejdu. Nicméně jsou důležitý uši. Ty musí být co největší. Co největší? Jo. Tam bych stát mohl. No a to je jedno. Tam bychom to zachránili. A kolik je u nás takových specialistů na morčata? Hodně. Teď to chvá kde kdo. Jo. A ono to má i nějakou světovou organizaci? Má to světovou organizaci. A vy byste mohl mít jako takový morčecí speciality? No takhle. V Evropě je to samozřejmě zakázáno jíst. Oni jsou v Evropě chráněni? No, jasně, to není užitkové zvíře. Jsou to hospodářský zvířata, jsou to zajímavý zvířata. To jsou zajímavá zvířata. To jíst nesmíte, jako můžete, ale nesmíte.
Prostě. No nesmí se o tom nikdo dozvědět. No takhle, no. Ale tady je všechno chráněný. No. Krtek, kuna, morče. Cukráři. Cukráři. No. Herci, všechno chráněný. Já tady už není co jíst. No. Jenom ty knedlíky. Jenom ty knedlíky, no. A abyste si ty knedlíky mohl doma udělat, tak i já jsem vám donesl dárek. Prosím vás, sopa to je. Prosím vás. Aspoň někdo z té rodiny. Tak když jsem tady byl poprvý, tak jsem vám donesl knihu. Ano. Abyste si z ní mohl vařit. Ano, to není pro mě úplně ideální dárek. Ale vím, voní, vím, kde je a přijde den, kdy řeknu, a tady mám tu knihu od pana maršálka. Když jsem přišel po druhý, tak jsem vám donesl lepší knihu. Ano, je vedle tý první. Tohle budete milovat. Tohle je Maršálkovo. Tohle budete milovat. Věřte mi, to oceníte. Všichni to ocení. Všichni to ocení. Mm. A mám tady ještě jeden pro mého drahého kolegu, kde ho máme. Jemínsa. Protože ten pokaždé ode mě taky něco dostane, jako vy. Jako já, taky tentokrát. Jestli se dostává někdy lepší věci než já. To je krásný. To je krásný a v tom Ivanka může hnízdy těsto. Ne? Mimo jiné v tom může hnízdy těsto. Ale to není jen tak lidé, jaká... Máš to u mě. To není jen tak lidé, jaká mísa. Ne, je krásná. Tuhletu mísu ještě nikdo nemá. Jo, tady je Maršálkovo. Tuhletu mísu ještě nikdo nemá. A teď pozor, v té jsme natočili 20 dílů úspěšné řady Buchty po ránu s Tereskou Bibarovou. A je to sběratelský kousek. A já jsem si říkal, že vám se to bude líbit, že to oceníte. Ne, je to krásný. Kdybyste ji nechtěli, tak já si ji rád vezmu zpátky. Že bych ji daroval zase někomu jinému, kdo ne, to ocení ne, víc. Ne, tak ne, jsem ne, si to představoval. To je naopak. To se musí dát na takovýto místo, aby to bylo vidět ale nenápadně, abyste vyvolal tu otázku, co to je. Tak. To je od Maršálka. A tvářit se důležitě. Řekl, to je hezká miska, říct, ne, to není miska. Víš, co to je? To je Mason Gash. A podívej se tady dole, to je anglický. A víš, co se v tom dělalo a tak dále a tak dále. To návštěva brzy odejde a máte pokoj. Děkuju moc krát. Rádo se děje. Je to úžasný, hlavně ať se mi to nerozbije. No tak Ivanka to hodí domů, no. Jsem rád, že přišla, protože na tyhle ty dárky je potřeba, aby to někdo... Ježišme, teď se o to začnu bát. No, ale... A vy si takhle vystavujete věci, co dostanete? Ne, nevystavuju. Taky... Ale dostáváte jich hodně. Dostávám jich hodně a mám jich plnou stodou. Že se to jako... Mě to teď připomnělo, Pepa, když tu byl poprvé, tak dostal od vás tu loutku vaši. Ano, tu dávám vždycky. No. I vy ji dostanete. Ale má daleko veselější výraz na všechny vaše morčáky. A já mu povídám cestou zpátky, kterýmu dítěti dáme. Komu ji dáme? Tu loutku. Tu loutku. A já... A on říká, no ty jsi se snad zbláznil, kolik lidí v České republice tu loutku doma má. Týden tichá domácnost. Tak jsem si říkal, a tudy cesta nevede. Mm. Tak jsem vás uložil, ale jako moc hezky. Jo, jo to zní dobře takhle. Já... Oni... Včera jsme uložili otce. A... Koupili jsme na Olšanech krásný místo. A nedávno jsem i na vás narazil. Já jsem vás uložil mezi samý zlato a drahý kameny. Prostě to, co, ty morčata, co ty morčata vyhrávají na těch výstavách, aha, tak já to balím do tisku a dávám to do krabice a takhle do šatny. Aha, a tuhle jsem hledal nějakou cenu do nějakého článku, jsem potřeboval nějakou konkrétní ten pohárek najít. Vytáhnu tu bednu, tam bylo něco dlouhýho, zabaleného v těch novinách. Tam byl chudák Honzík. Vypadalo to skoro jako lovečák. Tam ty drátky. Takovej s dlouhým čumákem. U toho salám. U toho přilepená nějaká kulatá věc. Tehdy se by stalo, když jsem vás zbalil, tak jsem vám nějakým způsobem ulomil hlavičku. Vy jste si nachystal nádherný historky se. To ani nevím. To je nějaký šťastný, jak se rozářil hlavičku a úplně se rozářil. Morčátka, jo, a krouzíka. Ale to jste udělal v Saxáně. Taky jste lámal hlavičky. Já vím. To je karma. No.
Nicméně, je to čestné místo, ležíte tam jako faraon. Hele, mě ta vaše zkazka vůbec nebaví. A nechtěl bych to vidět. A vůbec, co mě dáváte tady mezi nějaký morčecí tyhlety? Já mám mít svoje šuple. Po dnešku už asi ano. Jestli dostaneme oba, on už tu byl dvakrát. No, u vás to si to rozmyslí. Petr Dejbl, Josef Maršálek. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na stanou buď tady v divadle Bez zábradlí, anebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.